Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Co to je za dělské? Jsi postřílený podle hrnce. Ne, to je mula, to už to on dlouhý, tady to musím se zkrátit, no. Svatý Bože, uctím jeho památku. To fuck, kámo. Jebe ti. Hej, a to jak funguje ten aktivní roztahovač, ty vole? Když si byl říct, tak nemluv aspoň prostě, jo, chytrej. Mor jak satanci. Hej, to je fuck kretén, ty vole. Jsi děláš, prdel. What the fuck? Teď potřebujeme Instagram na tebe, na tvoji mamku, na tvoji babičku, na tvoji tetu, pratetu a ideálně na všechny kámošky, co znáš. Je hele žena. Dvě! Zabijeme se celé se ženemo ještě dnes. No hele, mě zajímá, jestli má rakovina doživotní záruku. To já ti nepovím, ale vypadáš jako velmi zajímavý člověk. Ty skandy si přišel do záchodu! Ale vy bydlíte někde, vole, v Chomutově, kde nemáte ani internety, vole, po vám to vypadlo, čuráci, aha, ano! To já jsem jí řekl, ať mi pokouří p***, a ona mi řekla, ať vylížu p***, tak jsem jí řekl, ať jde, víš co? Ino mi nepatré, et fili, spiritu sancti. O kukuk sklan. M6. No s rejží. Ty vole. To je brambora nebo kytara? Tak to ne. Satanista. Halo, chuju. Ty se stát mojí Luciferkou. Vymenuji, co se na Ducha Svatého, amen. Jo, já ho vidím furt, ty vole, já se normálně pomodlím, aby jsem měla noční mory z něho. Čekej, on tam má křížek. No však já vím. Co ti jebe? Zase ty vole, mnich, ty vole, mnich. Já se tady pořád, ty vole. Odkaď si? Já si odkadím, jestli chceš. What the f... O! Jsi běřán! Jsi běřán! Kuklu, černý kuklu! Váš se! Kde satan? To je traktor. O! O, mnoho spiritus! Ty pičo. Ovšem pozor. O, omelčí, omelčí, omelčí! Šamani, uctíváme ho! Jo, to umím taky, sleduj, vole. Jo? Bude, ty se modlíš, nebo co, vole? Tyjo, to je třeba jiný outfit skrytí identity. Za voz? Ne, do voz, vole. Ty vole! To je poprvé, co tohle vidím. Týpek jak měl kuklu. To je fake. Čau, ty jsi fake, nej fake. Jsi nogad, že ufáš, to jsou praktiky blasfemie, no? Ty dva, jdi mu dál žlo svůj, pár kdy mu dál žlo třeba. Malý, vy půl lesta mě pozdě měl pokud mě dělně pnkásy. Asmodeus, Satanos, Lucifer. Já bych řekl, že jsi asi víc jako trochu víc na straně Satana, a ne Ježíše. Jo, já tady na straně na kváčky bank YouTube, já staj. Jo, já ujtej tě. Mamo mia, fiindcă la viață. Să-mi bag pula, dar unde ești, mă, frate? Ești în mijlocul iadului? Unde dracu ești? No, poliția ce tot aici nu-ți dă nimic.
co otočený kříž? Ne, 13. Ta 13. A to se vyser, vole. A pojď kříž, vole. To je taková, taková ta horší verze Ku Klux Klanu. No, taková ta Nutella Edition. Oh my god. Stupid bitch, mate, what? Mordo, ale jesteš kurva kriminálny, ne? Satanista. A kurva, bober, kdyže? Já jsem labužník prdelovi. Privět. Čau. Ty, kurva, bohaté, vykydeš kytáckou prostitutky.